správný voják poslouchá Průšvih na obzoru. Cvičenci pozor! A poctivě trénuje. Tak s tímhle tím chce jít chmelař na Spartakiády, že? Neexistuje. Nedali jsme jim čas. Taktická příprava mala přednost. To neznamená, že mi tady budou předvádět operetu. Protože Spartakiáda... Ty kluci, prostě jsme pozadu v nácviku. A teď přece děláme, co můžeme. ...je důležitější než všechno ostatní. Co to děláte, člověče? Pojďte si lehnout. Já musím na stadion. Česká komedie Kluci z bronzu. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.